měsíc poté poráží brněnskou Kometu 5-4. Vítězný gól tedy střílí francouzský reprezentant Yorick Trey. Pojďme se podívat na všechny góly. Tady je úvodní gól Martin Riegel 1-0. To bylo v první třetině. Riegel poslal Piráty do vedení. Potom Riegel pálil a pohotově dorážel Miroslav Zálešák. Piráti vedli 2-0. Využili takto druhou svou přesilovou hru. Kometa rychle odpověděla, Divíšek oslovil Miroslava Holce a ten trefil naprosto přesně. Holec tedy snížil na 2-1. No a ještě do první 20 minut Kometa stihla srovnat, jelikož celou Krejčí díka tečoval. Martin dočekal mimo dosah Matuše Kostura a dočekal ještě do první 20, do první sirény, srovnal na 2-2. Kometa otočila skóre ve druhé třetině. Jan Hruška takhle vystřelil a Hinek Zohorna svým prvním gólem v utkání. Dorazil kotou za Kostura. Kometa vedla 3-2, ale ani Kometa se z vedení neradovala dlouho, protože střelu Bretta Pejlina od modré jemně tečela Milan Procházka a srovnal na 3-3. Tady byl rozdílový gól po dvou třetinách. Milan Kraft tečuje střelu Lukáše Pulpána. Piráti vedli 4-3 po dvou třetinách. V úvodu třetí třetiny bleskově srovnal Hinek Zohorna svým druhým gólem v zápase. Piráti špatně střídali a Jinek Zohorna dal na 4-4 vítězný gól v přesilové hře. Zařídil francouzský mušketýr Yorick Trey, který tečoval střelu Martina Riegla, tříbodovýho obránce Pirátů v dnešním utkání. Yorick Trey, velká radost, vítězný gól. Už mám ještě nejlepší hráče utkání ze strany Komety, dvougol vystřelil Jinek Zohorna, na straně Pirátů Milan Procházka. Piráti Chomutov tedy poráží Kometu Brno po třetině 2-2, 2-1, 1-1, 5-4 a s tímto konstatováním se s vámi z Chomutova loučím a přeji příjemný